ale bo tak, ci będą dziś tutaj dowoli, jak to Zabijeme ještě. Jako oni se nebudou chtít, jo? Oni se nebudou chtít, tak. Oni tady kradou 20 let a my tady nemůžeme stát jeden den. Pojďte, jeden. Jednu hodinu. To je směšný. Ale tak, pojďte, to se nepovede, jo? Pojďme to tady, jo? A kde si dělá problémy rozvoje? Stačí, že tam nemáš vodu nebo co? Ještě to pořádně posloukne. Někdy muziky neškodí. Taky dře jako kůň. Jo. Tak když se koukne na ty ruce, ty mozoly tam. Nějaký lobbysky by to chtělo, ne?
Janouška. Ty jsou všechny zahraničí, na dovolený, ty jsou udřený. To je unešená nevěsta. My nemůžeme a oni můžou. To je zajímavé. Paní dělá po ránu 23 let se tady krade. A nikdo s tím nic nedělá. A oni si toho ani nevšimli. Protože mají z toho taky, že jo? No právě proto. Jsou ukoryta. 23 let tady kradou a najednou tady nesmíme stát. To je divný, že jo? Vždyť je to majetek občanů České republiky, no, všechno. No, to není váš majetek, to je náš majetek. My jsme vám to neodnesli, od těch peníze. Děláte si zákony pro sebe. Já si to opravím sám, já jsem automechanik, nemám na to sice papír, ale poradím si s tím, prostě to nechám teď vychladnout, seženu si vodu, zařídím si to, co prostě to zdechlo. Já tomu rozumím, ano. Tady smějí stát jenom Audiny a luxusní auta. Tady smějí stát jenom Audiny a luxusní auta. Tady stojí jenom Audiny a luxusní auta. Já můžu zavolat známýmu, jako helete se, já prostě žádnou otahovku platit nebudu, nesouhlasím s otahem, nemám na to peníze, podívejte se, já... Jako prostě je to v prdeli. V prdeli jsme všichni. Bude nás víc. Ale nenechme se rozptylovat, kdo dá doklady, kdo to může opravit, opravovat. Předtělali doklady, nebudem to zdržovat. Bylo. Mně to tam připadá ten hlouček, jak bylo nás pět. Pánové, chtělo by to ještě očkovací průkaz. A známku na krk, ne? Kontaminovanou vodu. Žádná kola není. Není, no, nikdy se to nemluví. Když se lidi posadou, tak nebudou vědět z čeho. A jen oni potřebujou, aby jsme normálně vyštívali. Ne, potřebují dělat doktoru. A hlavně hrobníkům, pohřebním službám. Já musím zavolat prostě pracoj. Ale to jako... Prosím tě, hele, to jsou doklady do TLTčka, já je mám u sebe, nemám. No já vím, no jo, ale já myslím, že to máš těch, tady v těch dokladech, já jsem se na to nedíval a tady to vůbec nemáš. Na to, že nekouřím, tak bys si docela dal cigaretu. No ne, no tak tady rozumíš, tady jsou větší jáčky. Tady se nesmí ani kouřit. A budeme si navlíkat návleky. Tam to vyndal tvoje, to byla občanka, že jo? Směrně paní, protože já mám problém s tím, když je na mě někdo ošklivý, tak já si mě to absolutně nic nevydalání. Kdyby přišel prezident a něco mě tady toho, tak já ho odnesu zubek. A ta paní pak měla po ránu dva roka dvíry a já tady jsem udělal 10 palení. Která? Protože oni jsou opice. Kradou, dělají to, co tady dělají, děje se to, co se děje. A ve finále, to je všechno sinscenované, aby si přišla Unie a sebrala nám tady auto pod prdež. Jasný, jasný. Hadici, kdyby nám to...
dobrý. A tady není, když tak někde to je porad. Tak si dáme si tu naši, ne? Právě, že dneska je ta doba, kdy policie našla odvahu. Odvahu v tom, že začíná zatýkat ty, který měla zatýkat už dávno. Policie České republiky, státní zastupitelství v Olomouci, to jsou dneska ti, kteří stojí za tím, že policie může pracovat a že policii nikdo neuráží. Je potřeba, aby občané si uvědomili, že policie dneska pracuje na tom, aby tato vláda a ty zloději a ty mafiáni, kteří tuto vládu řídí, skončili tam, kde měli skončit před 20 lety. To jsou věci, které se dneska dějí. Dneska je zapotřebí, aby si občan uvědomil, že každý policejní ředitelství má svého šéfa. Každé. A každý tento šéf dneska nastavuje trh. A my jsme tady proto, abyste jako občané vyjádřili podporu policii České republiky. Jsme tady proto, dá se to poslouchat, ty Matěji. Ty máš možná někde odevřenou hospodu, je ti dobře. Tak si zalez do té hospody a natoč tam jednu 12 za 50 korun. Nebo za 60, protože za 50 by si nevydělal ten milion. Takovýhle chytráky já znám, ty vole. Mě nemusíš učit, já žiju 30 let na ulici. Pojď mi to říct, ne? Pojď to říct nám všem, takových je plná republika, proto to tady vypadá. To já nevím, já to právě... Prohnilý protistavitelé. Co se děje? Ne? Vadí vám něco na to tady? Mě spíš vadí na tom osazenstvu v tom baráku tady. To jsou lidi, kteří by měli sedět po většinu. A nejenom pár a hruska. A policie České republiky není od toho zavírat další. Ty by měli jmenovat všechny ostatní. Ty by měli jmenovat moje NHS. A na všechny tyhle lidi. Ale když je o tom všechny, které nevyšte, vy možná máte ten důvod a ten vám tak značí na to, že se zaplatí ráje, že jo? Mě to dobře, že mi to přijde a mě to hodně mě prostě hlava. Žádná škoda. To nebude dobře stát. Tady je různý něco. Hodně s ním dneska se mě nejadrát. Jinak doufám, že se nám podaří opravit náš politický pomští stále. Dřív než nás zastoupí dnešního věci, zvotná hodnou, budu nás zase dobrovolně povinně potahovat bus, jako se to stalo 17. listopadu na Václavském náměstí. Já taky nemám taky na to, abych zaplatil hodnou. Doleva, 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 doleva. To je takový ten velký kostel, svatý Mikuláš. Ale jsem v Praze 2, jeden je ještě na Staroměstském náměstí, svatý Mikuláš. Já už jiný nebudu. To je škoda. Já vím, no, tak... Ale je to hezký popsaný auto. V Pardubicích jsou lidi, kteří tam taky pracují, kteří taky chodí k lidem, mluví s lidma, stejně jako se o to snažíme my tady v Praze. A tyhle ty věci, které se dneska dějou, doufejme, že je to začátek konce politických stran a jejich diktatury. Protože předčasné volby jsou podvod. Jestli kterákoliv politická strana začne mluvit o předčasných volbách, tak je to podvod. Je to podvod na nás, na všech občanech, protože předčasné volby vůbec nic nevyřeší. V tomto systému voleb, kde se volí pouze kandidáti a kandidátky politických stran,
nemá slušný člověk šanci. Musíte nejdřív vstoupit do politické strany, s nima uzavřít určité dohody, smlouvy a na základě toho se dostanete na jejich kandidátku. Jste-li na kandidátce politické strany kterékoliv, jste víceméně nucen jako člověk podepsat lojalitu této firmě, to znamená lojalitu této politické straně. Občan opět je vázán smlouvou a musí říkat pouze to, co politická strana chce. Tito občané potom ztrácejí svůj vlastní názor a mají názor politické strany. Prezentují tím názor politické strany. A občana se stává otrok politické strany. A dle článku 21 Listiny základních práv a svobod, která je součástí, nedílnou součástí Ústavy České republiky, je napsáno jasně. Občan má právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. My občané požadujeme svobodnou volbu svých zástupců a pomocí nich se budeme podílet na řízení a správě země přímo. Je to pravý opak toho, co nám představují politické strany v předčasných volbách a nesmíme jim skočit na ten špek předčasných voleb. Ať je o politické strany, ale za své! Za své, ano. To je krásný. Ale dáme tam boží bojovníky. A tím to. A ještě bych chtěl říct všem takhle okolo, co tady jdete náhodou kolem. Zítra od 10 hodin na Hradčanském náměstí pořádáme akci na podporu Policie České republiky, která začala a našla v sobě odvahu, aby zatýkala ty lumpy, který tady tuto zemi 23 let uvádějí do krize, do krachu. A na základě toho jsme tam, kde jsme. A to je před vyhlášením bankrotu České republiky. Protože dluhy si zde kupují firmy, majitelé firem, Bakalové, Janečkové a další. A pan Kalousek, minister financí, k tomu rád vydá dluhopisy. To znamená, ministerstvo financí pomocí svých dluhopisů, které si kupují právě tyto firmy a tyto milionáři, tak na základě toho nás tyto milionáři zadlužují a pomocí pana Kalouska, který vydává státní obligace, kde stát ručí tomuto podnikateli, který si koupí ten dluhopis, že má zaručený zisk, a nebo že si díky tomu, že si koupí tyto dluhopisy, se mu jednoho dne dá naše kole, dá se mu hora Říp, dá se mu Slabská přehrada, pozemky kolem Slabské přehrady, dá se mu lesy, dá se mu pole a dá se mu všechno. Takže dávejte si pozor, jak Kalousek velice dobře zadlužuje a prodává tuto zemi pomocí dluhopisů a ručí státním majetkem. Je to, zaprodává se tímto naše země. Já, ale vy byste měl být asi pro za to, co se tady teďko děje, ne? Že jo, to jste jeden z mála, protože ten celý barát teďko spekuluje o tom, jak to udělat, aby to bylo jinak, že jo? Jak se snaží, je, my jsme to nevěděli, že k nám přijde policie a dělat šťáru. Jak je to možný, že jste to nevěděli? Paní Němcová, to jste nemohla vědět, protože tyhle ty policisty nemáte pod svým dozorem, nejsou vaši bílí koně, proto jste to paní Němcová nemohla vědět. Já jsem se vás, otázka, odpověď, komunikace. Pak se to co? A pak mě přijde složenka. A já můžu zase, no co si mi půl roku budu makat jako hlupák, abych vám to všechno zaplatil potom. Ano. Mluvte veřejně. Tady teďka na mě křičí, tak něco vypílám, co není moje, já to nemám na starosti. Já vás neslyším, tady jsem se připojený, vy jste na mě teďka křičela. Já jsem rozrušený, prosím vás, paní, můžete tady vidíte, co se tady děje. Já si tady mám přešit auto a vy tady, a co mám prosím vás, já jsem ten chce do mladýho, ten chce dáme to. Vy přijdete na mě tady teď křičet a já jako, prosím vás, já jsem normální člověk, mám nervy na pochodu. Kvůli vám a tady těm všem ostatním se mě teďka nedávno oběsil bratr, protože to je všechno špatně. A já jenom
jenom proto, že si sednu do auta a jedu a mě to tady umře a vy tady na mě začnete křičet a budete mi říkat, ať se tady já jsem nenarušený, tak se s váma nebudu dávat. Ukažte mi průkaz. A manipulujete s nimi. A co jste dělal na 20 let, že to tady rozkrádali, tuhle zemi? Mě nezajímá. Vy jste občan především, ne? Vy můžete jednat podle občan... Nechte ho bejt, ať můžete na auto opravovat. Ano, ať to opravuje, ať to opravuje. Tak tady nelobujte. Ať tady nestojí, ať to opravuje. Tady nelobujte za nikoho. Když nám z toho teče voda, že to chci dělat, tak to není dobře. Já potřebuji si teď odpočnout. Sedni si do opa chvíli. Já se projdu, dám si cigaretu. A přestal jsem kouřit, jo? Od nového roku nekouřím. A teď tady paní policistce, která je paní policistka a byla na mě ošklivá, já jsem z toho špatný, tak si zakouřím. Až si paní policistka vzpomene na slib české policie. Mají pomáhat, chránit, reprezentovat a položit i život za nás. Na ty jim kašleme. Za občany České republiky. A plně jenom nesmyslné rozkazy. To je na kameru. A tohle už neslyší, to bychom museli šustit. A jestli jsi ho zapomněli, protože ho podepsovali při stopu k policii, ať si ho zopakuj, opakování matka moudrosti. Když se policie probudila a odvážila se něco dělat s těma gaunerama, zlodějstvíma a s těma lobbystama. Abyste se to spravili. Určitě já si to chci vyřešit, ale prostě... Podívejte se na mě, já si teď zakouřím, uklidním se. My jsme v Bermudském trojúhelníku, protože od rána projíždíme Prahou a přijedeme sem a tady nám utíká auta voda a zahřálo se nám auto na to, že musíme udělat přestávku. To se stává. Všechno je technika. Jsme jenom lidi. A vyvolávat tady svým způsobem intriky od policistky v civilu, je trošku nemístné. My jsme tady proto, aby jsme policii České republiky podpořili. Podporujeme policii České republiky v tom, co činí, v tom, co dělá. Ale rozhodte se na mě, policistka v civilu, která tady vlastně háže výzvy jménem zákona na porouchaný auto a tak dále, je docela dost mimo mísu. Opravíme auto, odjedeme odsud, nemáme to tady na celý den, nechceme tady být celý den. Můžete, no? Bych vám ani nemusel předkládat, když víte, že moje jméno je Zdeněk Ponev. Doklady se předkládají k totožnosti a když moji totožnost znáte... Ale můžeme požádat o vaše číslo služební. Já bych si to ráda zakomentovala, děkuju. To já dám. Takže pane Ponev. Proč bych měl být předveden? Jelikož nepředložíte doklad. Jo, takhle, to já vám předložím, moment. Jste říct, že si nebudeme dělat to. Nejsem. To máte doklady od vozidla, nebo to má taky řidič? To má řidič, já jsem tady řidič žil náhodou kolem. Řidič kdo? Řidič je, ten už byl ale kontrolovaný. A řidič, ten teď potřebuje, ten teďko potřebuje trochu klidu, protože policistka přivilu. Kde je řidič? Vy jste policie, tak si to zjistěte, ne? Tady jsou doklady. Pravděpodobně řidič se nám zhroutil. Pan Hrubý, kde je teda? Co nemůžeme dělat, pane? Když tady chodíte, úkolujete policii, vaše jméno? Moje jméno je Zdeněk Ponev. Tak vy řekněte své jméno. A přesto tady budete úkolovat policii, co má dělat. To je dobrý. Chlapík v civilu úkoluje policii, ani se nepředstaví. Žlutá průkazka, žlutá průkazka, kapce a hurá do poslanecký sněmovny. Pověďte se dobře těm hujerům, který dneska chráníte. Jako je to dobrý, když tady chodí civilisti, úkolují policii České republiky. Já se tady musím legitimovat, musím tady předkládat občanský průkazy. A tady si chodí civilista a neukážení. To je dobrý. Tady se nikdo nelegitimuje, jenom se tady legitimuje občany, protože jsme náhodou v blízkosti cizeného objektu. Ještě, že nám neřeknou, že jste teroristi třeba, jako, jo, že mám kolem sebe výtisniny, nebo já nevím co, já jsem tady normální člověk. Který přišel vyjádřit podporu policii České republiky, aby policie začala zavírat víc takových lidí.
A jediný, čeho se tady člověk dotká, že policie, že tady policie vlastně buzeruje nás, slušný lidi, jenom proto, že nám tady auto. Vůbec se s váma nebudu vám vidět. Vytáčí tady člověka, podívejme se, jak policie schválně vytáčí člověka. Který má rodinnou tragédii za sebou a využíváte toho, že tenhle ten člověk se snaží opravit normálně auto, máte ty jeho doklady a pořád do něj budete šťoukat, pořád do něj budete hučet, až tenhle ten člověk se tady, já nevím co. Proč to děláte? Máte naše doklady, napište si naše doklady, počkáme, až se nám podaří opravit auto a zjistit, odkud tam utíká voda, proč se nám přeřejvá motor. A my se postavíme tamhle na tramvajovou zastávku, kde bude daleko víc lidí, kteří nás budou moci poslouchat. Ty už nebudete muset chránit, jako tyhle ty baráky, které tady chráníte, tam už budete v klidu, tak nás pěkně v klidu opravit auto. A já v tom nevidím žádný problém. Baráky, které jsou majetkem občanů České republiky. Nehledě na to, že tyhle baráky jsou majetkem České republiky. To znamená, já mám jednu 10 milionní částí tohoto baráku. Takže chráníte i mě. A podporujte policii, která nás na odvahu pár těch lidí zatknout. Já nekřičím. Ale kdybych začal křičet, tak mě bude slyšet ještě daleko víc. Aha. A vy jste kdo? Že mi tykáte. Ne, přišel jsem vyjádřit podporu policii České republiky, protože oni se teď v tom baráku rozhoduje. Oni totiž teď začali mluvit o tom, že... To není o křičení. To není o křičení. Já nekřičím, já normálně mluvím. Ale oni mají všichni ty okna zavřený, hele, jsou to trojstva. Jsou to, protože je to nezajímá, že jo? Neprůstřelný ještě. A proč? Protože tam mají nějaké jednání, tam zasedá parlament. No zasedá tam parlament právě, protože se teďko budou snažit vykloubit to, co policie dělá, že jo? A to si máme vzít na vlastně. No, protože už jsou tady ty náznaky. Už včera, my jsme dosti... Já jsem byl včera před parlamentem, před vládou. A před tou vládou se už bavilo o tom, že tady zasahovala policie cizí mocnosti a že je potřeba se na to podívat z hlubšího hlediska. To byly jako šáci, zepsávat, kteří hledali peníze, člověče, a nazdár. No, a tenhle ten zásah, oni už považujou jako zásah. A ještě přijdou švýcaři! Ty jsi tam nebyl, tak to nemůžeš vědět, o čem se tam mluvilo. Když přijdou policisti, se psama a chytaj drogový dílery, tak je to v pohodě, protože evropská země má takovou klauzuli, kde si tyhle ty policisté těch zemí pomáhají v součinnosti. Ale když začnou zatýkat policisty, teda když začnou zatýkat politiky a lobbysty, tak je to zásah do zvrchovanosti státu. Takhle už se to o tom včera tady šeptalo. Ježišmarja, mě se neptej, zeptej se těch, co tam sedí, kteří o tom mluví. Ne, oni povídají pitomosti. Já jsem pouze tlumočil to, co včera mluvili před úřadem vlády. Vám nevadí, co se tady děje? Vadí mu to, že tady stojíme, tomu vadí. Ono mu nevadí, co se tady děje. Ono mu vadí to, že tady stojíme. Třeba to je jeho oblíbená místo. A všechno tady. Oblíbená letahovka, 17. listopad 2012. Opakuje. Ještě chybí to komando těžkooděnců, aby nám zase začali navlíkat řetězy a tak dále. Je to paráda. Tady stojí tolik aut, který tady nemají co dělat, ale jedno auto, který má poruchu, je strašně na okni. Jak se na to?
najdej si do něj sundaj. Jo, jo. Nebo je spěhat, je to chráněný opěk, čuje spěhat. Klasika. Takže co nejrychleji se chce. Jo? Už se nezavolala. Už toho pozor, jede auto, ať vás nepřijede. Nikol. No, jdu dole, že jdu na sátá autovka, aby jsem byla dole. Spadě. Couvaj dopředu, dozadu, do strany. Nezavedete, pánové! Hele, Miloši, můžu tě poprosit, dáš mi kufr do auta, děkuju. Sociální demokracie krade stejně jako ODSka. Pane Škrová, vy jste mi odehrál svědní schůzku s panem Kovárkem a pak jste se zašíval tak dlouho, že jsem od té schůzky upustil a dneska už pan Kovárek je mrtvý. Díky tomu, že jste slibotekná. To je jasný, že pan Škromach uteče, protože oni mají odplacený média. Tak tam můžou pásat ty svoje politické lži. A nikdo nemá možnost, protože nemluví. To nedělejte, vy tam sedíte celý 23 let. Ale vy jste si jiný. Takže tady nám začali hrát politici a jejich lobbysti. Jejich potrčačové, kteří tady kradou, to se mi tedy organizovaně už 20 let a je toho ne, vám že bude útnutí. A přichází a elita českého národa, naši chlebodárci, co zbyde. Vás třeba bude čekat v případě, že děláme do ruky nějaký blázen. Za to my činíme v rámci ústavy České republiky a vy tady zůstaňte politici, abyste se dívali na to, že nám bude odtahován petiční stánek, na což nemáte právo. Miloši, nebude. Nebude. Ono nám to už vychladlo, kouk říkal, to že už je to. Když tak si jdeme tadyhle dolů. To. Takže. Jsme tam dolili. Chci říct, že politické strany už dosloužily. Splnili svoji poslední úlohu. Práce oligarchie pro systém a je čas, aby už šli do dějin. Největší podvod, který se dopustili politické strany, a to je napříč, je to, že si politické strany vlastně dovolili naši zemi odevzdat církvi, která tady upalovala léčitele, velinkářky, upalovala všechny nejlepší lidi tohoto národa po generace. 2000 let církev tady na celém světě vraždí, zabijí, válčí ve smyslu Boha, ve smyslu toho, že chtějí svoji moc. A dneska ještě církevní restituce si dovolili politické strany odsouhlasit tak, že ať se v této zemi po vozovkách stane, co se stane, tak najednou se zjistí, že s těma církevníma restitucema se nejde hnout, protože politické strany to udělali tak šikovně, že vrátili to, co bylo ukradeno těm, co to ukradli. To je totiž ta nádhera. Tady se majetky, které církve nakradla za celé dění v této zemi od roku 1618 až do dnešní doby, všechny tyto majetky, ty církvy, jsou zpátky vráceny. To je největší podvod v dějinách po velké kuponové privatizaci.
protože kuponová privatizace byla stejný podvod, jako jsou církevní restituce. Česká republika a politici a poslanci darovali cizí zemi naše pozemky, darovali pozemky Vatikánu. Je to v rozporu s ústavou České republiky. Nikoho to nezajímá. Pan Rychetský, který je ústavním soudcem, nerespektuje ústavu České republiky a zákony České republiky. Takže, dokud se tyto lidé nezmění. Kdo to vypnul? Ne. Kdo mě to tam zprzdil? To je jedno. Zkrátka my teďko budeme odjíždět a vstoupneme si tady na tramvajovou zastávku. A lidi, přijďte se zítra v sobotu podívat na Hradčanské náměstí, kde budeme vyzývat prezidenta republiky, aby konečně použil svých pravomocí, a to je odvolávat a jmenovat. Je na čase, aby pan prezident slíbil to, co slíbil před volební svý kampaní, že má pravomoc odvolat a jmenovat premiéry, má pravomoc odvolávat ministry. Je čas, aby to začal dělat. Ale za to, když pletěš těru hodinovej kričíček, musíme se dát do toho...